Dobrý den, vítám vás na brněnské Ponávce. Jmenuji se Kateřina Kalačová a pracuji pro vzdělávací organizaci Czechitas. A právě tady na brněnské Ponávce máme svoji pobočku, CTP Czechitas House. Zvu vás k nám na návštěvu. Pojďte. Czechitas je nezisková organizace, která pomáhá ženám a dětem objevit svět informačních technologií. Inspirujeme, vzděláváme a následně uplatňujeme nové talenty právě v oblasti informačních technologií, protože věříme, že IT je budoucnost. Dalo by se říct, že naší filozofií je posun od minulosti přes přítomnost do budoucnosti. Ženy přicházejí na naše kurzy s nějakou znalostí, u nás se naučí něco nového a potom to celé aplikují znovu, ať už ve svém stávajícím, anebo právě v nové zaměstnání. Vzdělávací a komunitní centrum Czechitas Brno, CTP Czechitas House, má podobnou dějovou linku. Sídlíme v areálu, ve kterém se nachází historické budovy, jak ostatně můžete vidět i za mnou. Zároveň je naše budova nová a moderní. A opět tímto propojujeme minulost s budoucností. A to i díky společnosti CTP Invest, která nám poskytuje zázemí pro naše aktivity, náš CTP Czechitas House. Jak si můžete všimnout, momentálně se nacházím v FabLab koutku, protože aktivity Czechitas zahrnují i propojování s jinými komunitami. Na našich prostorách oceňuji jejich industriální loftový vzhled, velká okna, která přinášejí velké množství světla, variabilitu prostoru, jeho vzdušnost a jednoduchost. Právě toto jsme využili i při zařizování prostor. Volili jsme nábytek v bílé barvě, lehké tóny šedé, doplňky v růžové a taky svěží zelení. Naše prostory jsou velmi variabilní. Máme širokou chodbu, po které se můžete projíždět třeba na koloběžce. Máme 4 plnohodnotné učebny, ve kterých probíhají naše vzdělávací aktivity. A máme přednáškový sál, ve kterém pořádáme například gala večery našich kurzů. Jednou z našich vizí je mít tady na brněnské Ponávce vzdělávací a komunitní centrum, které bude propojovat zájemce nejen z oblasti informačních technologií, ale bude propojovat i jiné brněnské komunity. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost, rozloučit se s vámi a zároveň vás pozvat k nám na brněnskou Ponávku, ať už přijdete na některý ze vzdělávacích kurzů, na pohárek vína na některou z našich komunitních akcí, anebo třeba budete chtít využít náš krásný prostor pro nějaký team building anebo firemní akci. Pro více informací se můžete podívat na náš web czechitas.cz a já se na vás budu těšit.